Německá zeď, jo. Tak samozřejmě. Trump nebyl první. Můžete. Číňané byli první. Nět, komrad. Soldat byl první. Tak. Ten je pro ní ve všem vždycky, no. Jako nepřímo tady, ale v tomhle co. Tyjo, on trefil toho vedle mě a ne mě hustě. Michale, napravo máš dva. A v tomhle si no, to čtyři. Zase je tak, tyjo, tady je. Tam běží tak sedm již. Jsem dostal achievement za tu jednu věc, ve které jsem dobrý. Zemřel jsem jako první. Lol, Ferdinand Kratochvíl, ty. Hele, tak mě napadá, je tady vůbec mapa Tannenberg. No asi na ní. Ne. Takže... jediná mapa, která... měla logiku, že tady bude. To chceš moc, ty. Tam když hodím granát, tak... budeš. Kéž bych měl granát. My Rusové máme maximálně tak vole bramboru. Teď jej nájezdy ty jak... kavaři ty. Nálet! Všechno v pořádku. Jsem kretén. Ne, já jsem něco víc než kretén. Čer, budeme asi družení. Čer, není. Ne, zase jeden. Ty ten borec se utopil, nebo co? To je naštěstí za mě. Au, tak ne. Štref se, vole. No proto. Seržant Colombo, vole. Sorry, poručík. Chci soldat prostě 28-2 a já chci být jako on. Nechci být stejně tak dobrý jako on. Ah. Co lekal říká na pepsi. To jsem byl já. Ale on než ho pustí, tak já jsem prostě... Ale já nemám střílet v toho. Neboj, nejsi sám, já jsem taky totálně totálně marnej. To nezní.
Jej, ze strany. Co, dobržíme ještě ten střed, tyjo, na to, že tady jako vločí. Jen za ten průlomné, tady jste. Aká ty léry, jak jsem došel. Shit. Ty vole, mě zabil Kolombo. Tak ty v Kolombo, jo. No právě, poručík prostě rozhodl, že zahodí baloňák a jde do německé armády. Mě to spavnulo ve skupině asi 4 AIček, bych si tipnul. A chvíli jsem přežil. Je tam hodně, Pepo. Tracím aj spodek už, ty vole. Špatné. Myslím, ještě ne, ještě jsme to nezabrali. Teď mě můžete zabít už. Já jsem to přežil. My vždycky něco pušneme a vždycky ztratíme na druhé straně ten ještě opak. Když něco dostaneme, tak to znamená, že jsme tam dali víc lidí. Вражеские боеприпасы захвачены. Нападай! Ty jo, ještě že tak. Stranaj Kolombo. Tady bombarduje, ty jo. Tak to víš, inspektor, no. Vyzývám podkreplení. Ježišmarja, tady je míst. Tak jsem tichu výruku, cítím se dobře. Neskusíme observatoř? Jím přebrat. Bych chtěl vzít ten střed. Já jsem na to observatoři skoro, takže... Pomoc?
Ty brďo. Ještě jednou jsem se jim mohl, pak se tam objevila celá skvoda, tyjo. Oh. Dá se tu utopit? Nějaký Boris to krosí zpravo. Ale vidím. Jo, dá. Jak jsi na to přišel? Utopil jsem se. Takže tím horším způsobem, je to v pořádku. Ty vogo. Odkud je tam seš? Haluba. Vidíš to kolečko? Aha, které? Je to blikající? Ne, to je fuk. Martina na středu. Právě mi spadla na hlavu. Jaký horák mě zabil. Tak já se spawnu, vole, stěnou přím před nosem. Ty vole, zase Kolombo, to je chůj, vole. Vezí ten střed, nebo to tam bral? Podle mě dává nejvíc bodů, mi přišlo. No, ta kartina, vole. Ty oni jsou, jo, oni útočí ze středu na jich. No. Tak to potom je ono. S tím jsem nepočítal. Zdachni, jo, já nebudu te chovat. Musíš. Jednoho dne tě to čeká. No. Proboha nabít ten stripper clip, dělej. Tyjo, vteřinka byl by... To se byl ty, jo. No, jestli jsi sejmul soldat, to je... Jo, asi jo. Tam nechal zabrat ten střed, protože... S těma bodama jsme už bídně na tom teď. Patrony jsou naše, jej.
Němci vpravo. Kolombo byl tady pořádný pořádat artilerii. Baha Kolombo. Derene, v tom zakopu, že? Aha. What the fuck? Super, sejmul jsem Číňana. Teď nám zabírají zase. Ne, ty jsi kokot, Jiřino. Proč tam čumíš? Proč jsi chtěl ty killy? Nenažranče. A pistol docela OP, ne, ty jo. Klasická, já ji nemám. Ty jsi nehrál Beyond the Wire před nedávnem. No. To je stejný problém. V uvozovkách. No jo, ale tak... Tady jsou taky příkopy samý, jo. Zákop. Utíkej si mohl problém. Ukryt si najděte. Jík. Ten major to je asi. Čas je dobrý. To nad náma, jo? Jakože v nebi? Zákupama. On prosím musím Kolomba. Je, to jsme vyhráli. Poručík je mrtev. Ať žije kapitán. Vím. Defendujem nebo útočíme? S Pepou vždycky útočíme. To je pravda. Tak ono stačí držet ten střed jenom ti dává body a ztrácí body. A jasně, to by nás obklíčili a běhali ze všech stran, to bychom asi neubránili. Výborná práce. Musím pochválit celou ruskou armádu. To už se moc tak často nestává. Ty jsme docela dali pod tlak. Já jsem právě myslel, že oni nemůžou zabírat, ne? Ty zadní body, když máš zabranit tady. Nemůžou jako nově, nebo tak. Můžou je držet. Nemůžou se na nich spolnout. Ty brdo, takhle je, já jsem si myslel v jednu chvíli, že už to máme ztracený, tyjo. Najednou taková otočka. A jdu zase na střed, protože tam zase budou pušovat určitě. Punkt zachvačen! Zavíte podkrepleně! Jo, na středu je puš už. Ale musíme to ubránit, no. Střed.
Teda my to ještě možná otočíme. Dělej! A jen budu dělat to stejno, co mi dělali oni. Co to znamená? Ty jsi kokot! Ne ty, já. Já jsem myslel, jak je strašně obcházím a já... No, on je tady zase... On tady zase dál ty, vole, atiléry posranou. Klíčová pozice zachvácena. Za kudu to máme otočený. Fucking useless team. Už se hádaj. Já říkám. Stává na tým, takže morálně. LS. Zdravstvuj. Nějaký check? Cheat ne, ty vole, já tady nic nevidím, tady po mě dostřílí. Ještě chvilku udržíme a vy. Zepředu. Kde je tady se mnou? To si je. Tak to se nám nepovedlo, ty jo. Skoro jiný čas vypršel. Takže se pušnou střed. Jo, s lopatama. To máme. Pojď to líd. Co vyhrajeme, na čas nebo na? Easy. Easy. Samozřejmě jsme nejlepší skvoda, Pepa nejlepší velitel. Soldat zůstane navždy v našich srdcích. No to říkám, best player prostě. Ten tam měl úplně bomby. No tak on vždycky. Těch 214 zabitích. Ale já už stejně budu muset jíst, takže budete mít vyváženou hru. Tak já už to stejně taky velím.